Poslední takovou větší skupinou základních číslovek, na kterou se v rámci jejich skloňování podíváme, budou číslovky takzvaně rangové, kam patří číslovky 100, 1000, milion, miliarda a teoreticky můžeme jít ještě i dál, bilion, biliarda, trilion, triliarda a tak dále, můžeme jít v podstatě až do nekonečna. Ano? Všechny tyto číslovky, které jsem tady vyjmenoval, tedy ty číslovky rangové, se skloňují stejným způsobem, a to sice takzvaným substantivním způsobem, což česky nebo laicky znamená, že se skloňují jako podstatná jména. Ano, každé z těchto číslovek je přiřazen některý vzor daných podstatných jmen, ano, takže třeba pán, hrad, město, moře a tak dále. A podle tohoto daného vzoru se potom ta číslovka skloňuje. Má stejné koncovky jako ten daný vzor. Takže budeme se věnovat tedy skloňování číslovek rangových. Já nenapíšu rangových, já ty číslovky vypíšu, ať si ještě jednou připomeneme, čemu se tedy budeme věnovat. Takže číslovka 100, potom to bude číslovka 1000, milion, miliarda, ano, a já napíšu tři tečky, protože my se dneska naučíme skloňovat v podstatě základní číslovky až do nekonečna, jo, protože po milionu a po miliardě jde bilion, biliarda, trilion, triliarda, třeba kvadrilion, kvadriliarda a tak dále. Ano, skloňujeme potom už stejným způsobem. Tak, začneme tou nejmenší číslovkou z těchto vypsaných, a to sice číslovkou 100, která se skloňuje jako podstatné jméno rodu středního, a to sice vzor město. Ano, to bychom asi tak nějak odhadli, protože obě slova jsou si docela podobná. Ano, 100, město. Číslovka 100 je tady z těch vypsaných asi ta nejsložitější nebo nejproblematičtější. U všech je potřeba dávat si pozor, jaká číslovka stojí před tou rangovou číslovkou. Nicméně tady u číslovky 100 je to asi nejvíce znát. Bude totiž velmi rozdílné, jestli skloňuju číslovku 100, myšleno vyloženě jedno 100, třeba vojáků nebo štěňátek, bude rozdíl, jestli skloňuju 200, bude rozdíl, jestli skloňuju 300 nebo 400 a bude rozdíl, pokud skloňuju něco ještě výš, takže 500 a dále. No, už i v tom prvním pádě, v tom základním tvaru, je slyšet ten rozdíl. 100, 200, 300, 500. Číslovka 100 má v prvním pádě hned několik tvarů, ale tomu se dostaneme postupně. Začneme tím nejjednodušším, a to sice číslovkou 100 myšleno vyloženě jedno 100 štěňátek třeba. Ano? Číslovka 100 se skloňuje podle vzoru město, pokud je to jedno 100, tak skloňujeme v čísle jednotném. Myšleno vzor město v čísle jednotném. Ano? Takže v prvním pádě, kdo co? Město, koncovka O, takže i 100 třeba těch vojáků nebo štěňátek. V druhém pádě bez města, takže bez 100 vojáků nebo bez 100 štěňátek. Třetí pád k městu, takže ke stu. Čtvrtý pád, vidím město, vidím 100. Pátý pád, oslovem voláme město, takže zase 100. Čtvrtý, pátý pád má u číslovek tady těchto vždycky stejný tvar jako první pád. Šestý pád o městě, takže o stě. A sedmý pád poslední s městem, takže se stem. Ano, to je v podstatě velice jednoduché skloňování, jenom odstraníme mě ze slova město a máme všechny tvary. A? Tak, tady už to začne být trošičku složité. Složité v tom smyslu, že je potřeba dávat si pozor, jak říkám, jaká číslovka předchází číslovce 100. Ano, podle toho se potom bude lišit hlavně první pád číslovky 100. Pro číslovku 200, jak slyšíte už v tom tvaru, je číslovka 100 ve tvaru stě. Teoreticky platí, že číslovky 200 a výš, myšleno jako 200, 300, 400, 500, 600 a tak dále, skloňujeme podle vzoru město pořád, nicméně v čísle množném. Tady, kdo co města, měl by být tvar 100. Ten tvar najdeme pouze u číslovky 300 a 400. Ano, takže 3 města, 4 města, takže 300, 400. U 200 najdeme jenom 200.
Když půjdu ještě výše, na 500, tak je tam tvar set. Ano? 500. 500. Tak. V podstatě tady můžu napsat až ten maximální možný stupeň, tedy 1900, jo, 500, 700, 900, 1200, 1500, 1900, 2000, 2500, to už se neříká, to nemá smysl, takže těch stovek může být maximálně 1900. Tak, druhý pád, ten už je poměrně jasný, ano, nebo respektive všechny ostatní pády už jsou jasné, tam už se řídím tedy tím vzorem město. Nicméně druhý pád je ještě takový trošku zvláštní v tom smyslu, že kdybych se tedy řídil vzorem město, je to bez měst, takže by ten tvar měl vypadat bez dvou st. Jo? A aby to slovo dávalo smysl, tak je mezi souhlásky s a to vloženo v suvné e. Ano, takže bez dvou set. Ne bez dvou měst, st, ale set, bez dvou set. 300, 400, 500, 1900 a tak dále. Jo? Takže tady píšu opakování. Tak, třetí pád. K městům dvěma stům, tedy. Jo? Stům jako městům, třem stům, čtyřem stům, pěti stům a tak dále. Jo? Tak, čtvrtý, pátý pád. Tady napíšu jednoduše vis první pád, protože jsme si říkali, že čtvrtý, pátý pád opakuje tvar v prvním pádě, takže vidím 200 štěňátek, vidím 300 štěňátek, vidím 500 štěňátek a tak dále. Jo? Takže první pád, čtvrtý pád, pátý pád jsou stejné. Šestý pád o městech, takže o dvou stech. 300, 400, 500 a tak dále. Sedmý pád s městy, takže s dvěma sty, s třemi sty, čtyřmi sty a tak dále. Jo? Tak, takže nejdůležitější, na co je třeba dávat si pozor, je první pád u číslovky 100. Mám tady čtyři různé tvary. 500, 300, 200, 100. Druhý pád, tam mám zase různé tvary, nebo jako různé tvary mám samozřejmě ve všech pádech, jo, ale ten hlavní rozdílný je ten první pád. U druhého pádu je potřeba dávat pozor na to vsuvné e, jo, bez dvou set, ne bez dvou st. Jo, to nedává ani smysl, to slovo by nešlo moc dobře vyslovit, proto je tam to vsunuté e. Tak, číslovka 100, asi nejsložitější z těchto čtyřech, takže potřeba trošku protrénovat, najdete u nás na webu nějaká cvičení na to, případně řešené nějaká cvičení, takže určitě koukněte. Jdeme dále. Druhá číslovka, na kterou se podíváme, je číslovka 1000. Zase se u ní nachází pár drobností, na které třeba dávat si trošičku pozor. Jo? Tak, číslovka 1000 už se neskloňuje jako vzor město, ale 1000 bez tisíce. Jako stroj bez stroje, ano, takže jako skloňuje se jako podstatné jméno rodu mužského, neživotný vzor, stroj. Pokud ten tisíc bude zase jenom jeden, tak skloňuju úplně stejně jako jedno sto, takže podle čísla jednotného daného vzoru. Jo? Stroj bez stroje, tisíc bez tisíce, ke stroji, k tisíci. Vidím stroj, vidím tisíc, volám stroj, volám tisíc, o stroji, o tisíci, se strojem, s tisícem. Nebudu psát, pokud umíme skloňovat podstatná jména, jednotné číslo vzoru stroj, koncovky potom budou stejné i u jednoho tisíce. Jo, nebudem se tím zdržovat. Pokud půjdu dál, tak budu mít dva tisíce, tři tisíce, čtyři tisíce, tam jsou tvary stejné. Pokud půjdu výše, takže 5000 a tak dále, takže nějaké maximum zase, bude 999 tisíc asi, jo, výš už jít smysl nemá, pak už jsme zase u toho milionu, tak tady skloňuji zase různými tvary. Tak jdem na to. V prvním pádě, kdo co stroje, takže mělo by být koncovka E, tak samo to bude i tady. 2, 3, 4 tisíce. Nicméně zde ta koncovka není
5000, ano? 5000, žádná koncovka. Tak, v druhém pádě, bez koho čeho, bez strojů, bez 2, 3, 4 tisíců. Ano, ale pozor, tady, pokud mám 5000, 7000, 20 000, tak mám zase bez 5000. Jo, zase nulová koncovka. Není tady ta koncovka, takže 2000 bez 2000, 5000 bez 5000. Ano, třetí pád. Ke strojům, takže k 2000. Tady už ten tvar je stejný, takže píšu opakování k 5000. No, takže je potřeba dávat pozor zejména na ten první a druhý pád. Čtvrtý pád, pátý pád, zase píšu vy jste. První pád, tam není žádný rozdíl, takže vidím 2000 štěňátek, vidím 5000 štěňátek. Šestý pád o strojích, takže o 2000, pozor na ta i, tisících, ano, 2000 o 5000, takže zase opakování. No a sedmý pád, takový problematický pro někoho, se stroji, takže se 2000, krátké i na konci, jako se stroji, jo, a zase z 5000, takže tady už nic neřešíme. Tak, zase, nějaké anomálie tady jsou, ale ne tak složité jako u číslovky 100. Tak, zbývají nám dvě číslovky milion, miliarda, takže ty prosvištíme rychle. Milion. Milion skloňujeme podle vzoru hrad, takže zůstáváme u rodu mužského, nicméně tentokrát to nebude měkký vzor stroj, ale bude to tvrdý vzor hrad. Takže milion skloňuju podle vzoru hrad a platí ta sama pravidla jako doteď. Jo? Pokud to bude 1 milion, napíšu takto zkratkou, 1 milion, tak skloňuju podle čísla jednotného. Jo? Hrad bez hradu, bez milionu. K hradu, k milionu. Vidím hrad, vidím milion, volám hrad, volám milion. O hradu, o milionu, s hradem, s milionem. Ale zase bude rozdíl, jestli budu mít 2, 3, 4 miliony nebo 5 a více milionů. Jo? Takže zase 2 až 4 miliony, tak napsal jsem psacím, tak napíšu i se psacím, 2 až 4 miliony. V prvním pádě bude teda hrady, koncovka tvrdé i, tak i miliony, 5 a více milionů budu mít milionů. Tak, v druhém pádě, bez hradů, bez 2 milionů. Jo, s krátkým o, i když někdo má tendenci vyslovat milion, bez 2 milionů, tak krátké o vždycky. Jo, bez 5 milionů, tam už je to zase stejný. Tak, třetí pád. K 2 hradům, že ke 2 k 5 milionům. Tak, čtvrtý pád, zase stejně jako v prvním pádě, pátý pád, zase stejně jako v prvním pádě, vys první pád, tak bez tečky, šestý pád, o hradech, takže o 2 milionech, milionech, a se 2 hrady, takže se 2 miliony. Tak samo potom číslovka třeba bilion, akorát měním tu počáteční souhlásku, takže biliony, k bilionům, o trilionech, s kvadriliony a tak dále. Ano? Tak, poslední číslovka, která nás čeká v rámci tohoto videa, bude číslovka miliarda. Ta miliarda, takže někteří z vás už správně uhádli, odhalili rod ženský, a konkrétně miliarda bez miliardy, takže
vzor, žena, ano. Tak, 1 miliarda číslo jednotné, takže jedna zkrátka MLD, 1 miliarda číslo jednotné, pokud budu mít 2, 3, 4 miliardy jako ženy, pokud jich budu mít více, 5 miliard zase bez koncovky. Ano, tak přemýšlím, jestli to mám psát, asi to psát ani nemusím, protože tam žádná anomálie nás nečeká, tak to video není příliš dlouhé, můžete si to vyzkoušet sami. Najdete u nás na webu na tyto číslovky řadu cvičení, nějaké testy, kde si to můžete zkusit procvičit. Ze začátku to může dělat trošičku problém, nicméně je potřeba naučit se ty číslovky skloňovat, protože v příštím videu se podíváme na složené číslovky, které se jsou složeny z vícero základních číslovek, a tam je potřeba umět vyskloňovat každou číslovku zvlášť. Takže bez tohohle se dál nehneme.